Tak zdravím vás, přátelé. Už je to tady, konečně se splnil sen vyrazit na konec světa. Jsme v Panamě, na pacifické straně, a jak jinak než na rybách. Tímto bych vás sem chtěl pozvat. Někteří jste projevili zájem, že jakmile tady začneme s Maxem průvodcovat, ať vám dám okamžitě vědět. Takže o tom bude tohle video, bude to taková pozvánka pro všechny, kdo by si chtěl splnit sen a místo toho, aby mrzl zimě u nás a čekal, až se začne chytat, tak bych chtěl vyrazit sem, za mě na krásný oceán. Máme dva kajaky, máme pronajatý menší domek, to všechno uvidíte v tom videu, nebudu o tom moc mluvit. Budu mluvit o tom, co se mi nepodařilo natočit, i když první den dopadl úplně nad očekávání. Nachytal jsem mnohem víc ryb, než jsem čekal, mnohem víc druhů. Jel jsem tam jenom s lehkým proutkem, takový v podstatě skoro feeder, abych se to naučil, protože mám z oceánu hrozný respekt, ale i tak to dopadlo na jedničku dnešek. Nepodařilo se nám natočit velrybu, co kolem nás projela, delfíny, mořské želvy. Kdybych tady měl mluvit o druzích ptactva, které jsme tu viděli, tak jsem tady asi do večera. Takže hezké sledování, je to jenom taková upoutávka. A kdo z vás by měl zájem přijet, neváhejte napsat, nějak se domluvíme, nějak to uděláme a určitě by si tady splníte sen chytit si nějakou exotickou zubatou potvoru. Tak pojď, holka. Magnifik. Attention. Rooster fish. Yes. Allez, l'expérience verticale sûre, ça paye. Allez là, magnifique. Premier rooster maillé. Bienvenue chez toi, merci. Youhou, il est parti. Yes, I. Youhou. J'ai appuyé. Ouais, c'est bon. Joli. Los bonitos. Fais gaffe à l'angle, elle va te mettre la misère, elle est toute fraîche. On va manger ça. Ouais. Et au pire, ça nous servira pour remplacer le vif. Oh. Ouais, Siloni, Silona riba. Bonitos. Vamos! Yes! Joli! Nice! Yippa! Los bonitos! Pas le triple! Tato lokalita je národním parkem, kde bylo uloveno mnoho světových rekordů. Jedná se o odlehlé místo mimo všechny rezorty, proto všechny zájemce vyzvedneme přímo na letišti a odvezeme je až na pláž. Tyto výpravy jsou určeny pro dobrodruhy v dobrém fyzickém stavu, kteří se nebojí strávit několik dní v džungli. Bezpočet nejen rybích druhů ovšem za takový zážitek stojí a kdo jednou okusí tropickou chuť Pacifického oceánu, bude mít zážitek na celý život. Jako co mám dělat s tímhle? Tu peux tourner le kayak, s'il te plaît?
Oj, sakrhanda. A. Korvína! Oj! Oh, to si děláš srandu. Korvína, novej druh zase. A pošle mu, že je to sortě. Tak tohle jako je těžce nad mé očekávání. A Max říkal jako, že toto se prostě nestává až tak jako běžně, že první den na kajaku, já jsem fakt asi na 8 druzích, needlefish, rooster, karang, korvína, česky nevím jak to je, a prostě ryba za rybou, krásný souboje, tady na ten lehký proutek, těžký proutek si ještě nechávám na příští dny, až se to trochu naučím. Jeeeej! Oh, no. Ty vole, tak to není možný. Yes! Ivo qui a fait parler la poudre encore. C'est pas possible. Putain, là de sa mère. C'est pas possible. Max, c'est sauvé. Merci. C'est mieux que j'ai pensé. Ah, j'en ai des frissons. Oh là là, la bête. Oh là là, la bête, ça incroyable. Premier jour de pêche, deux roosters. Hier, un rooster de la plage. Aujourd'hui, deux roosters depuis le kayak. Une corvina énorme. Tak přátelé, to byl jenom takový začáteční úvod. Jsem tady fakt pár dní, teprve se rozkoukáváme. A hlavně tady není připojení na internet. Musíme tady prostě jezdit za lidma, co mají Skylink a podobně. Takže ty, kteří to bude zajímat, ty, kteří by chtěli přijet, protože hodně z vás mi říkalo, ať se okamžitě ozvu, jak tam budu, pokud to bude brát, bere to. Já zase říkám, mojím cílem je 10 druhů za ty 2 měsíce. Už mám asi 8 druhů ryb. Nedaří se zatím všechno natáčet, protože mám strach, jak to bude se slanou vodou a to, takže se teprve rozkoukávám. Film bude, budou natočeny záběry celý z dolávačky. Není to teďka hned chceme jenom ukázat, že jsme tady. Máme vybavení, máme kde být, takže neváhejte napsat, jaký jsou podmínky, co by vás to stálo a podobně. Budeme se na vás těšit, jsme tady až do konce března, začátkem dubna. Tady bude začínat zase deštivá sezóna a už to není na ryby tak dobrý. Tak zatím zdár. Juhu, Maximus! Vamos!